tady na začátek možná trošku hořká porážka, když se vyrovnal, už to vypadalo dobře a pak tam spadl takový, řeknu, nešťastný gól. Tak je to pro nás škoda, no. dokázali jsme vyrovnat a pak jsme měli jsme tam velký tlak, dali jsme nějakou tyčku a je škoda pro nás, že nám to nespadlo a jim oni dali gól a prostě odskočili nám a už jsme to pak nedokázali dotáhnout, no. Takže si myslím, že ten zápas byl dobrý, mělo to tempo a škoda, že jsme si neodvezli body z toho. No. Šance tam byly, před dvěma rokama se hodně mluvilo o tom, že Kladno doplácí na nekvalitní koncovku a myslíš, že to byl třeba i dneska ten případ? Jo, tak měli jsme spoustu šancí a musíme tam být v té koncovce úrazný, ale tak je to první zápas, asi jsme byli možná trošku nervózní, nevěděli jsme, co od toho očekávat a myslím si, že na to, že to byl první zápas, že jsme hráli to, co jsme chtěli, hráli jsme dobře, akorát škoda, že jsme prostě neproměňovali ty šance, které tam byly a to by bylo rozdílový pro nás. No. Ta jediná branka rytířů vznikla u tebe, jak jsi viděl ty situaci, ty jsi vyhazoval puk jenom s pásma obloučkem, nebo to měla být přihrávka na Nika? Tak tam šel puk po mantinelu, který mi tam nějak špatně skočil a jejich hráč to špatně nahodil, já jsem to zachytil a viděl jsem, že Nik jde do breaku, tak jsem mu to zkusil prohodit backendovou žabkou a Nik to výborně chytil a pak to parádně s plkem udělali a dali jsme toho góla. No. Taková zajímavost, ty jsi dneska hrál 250. zápas v dresu Kladna a všiml jsem si, poprvé jsi měl Ačko, takže pro tebe taková noc premiér, vlastně premiéra v extralize za Kladno, jak jsi to vnímal? Tak já jsem byl v šoku, já jsem ani nevěděl, že to Ačko mám a šli jsme na rozbrusení a jenom mi kluci říkali, hele, máš Ačko, tak já jsem se podíval a zjistil jsem, že mám Ačko, takže ani nevím, že jsem byl zvolený, takže jako jo, je to příjemný, že mi trenéři dali takovou důvěru a že už tady mám něco odehráno a jsem rád, že jsem si konečně zahrál extraligu za Kladno a byla dneska super atmosféra a jsme za to rádi, že nejsme za to rádi, že jsme prohráli, ale tak jsme rádi za to, že ty fanoušci přijeli a udělali nám tady domácí prostředí. Ale nebylo to na domácím stadionu, v čem to bylo jiný pro vás ve smyslu přípravy na ten zápas i toho samotného zápasu? Tak nebyla tady taková zima na zimáku, takže asi v tom, ale ne, tak to si dám srandu. Tak samozřejmě je to jiný, máme tady jiný prostory, jsme tady ve dvou kabinách, takže musíme se s tím nějak poprat, ale myslím si, že jsme byli důstojní soupeři a že tady uděláme co nejvíc domácí prostředí a budeme tady vyhrávat. Závěr se trošku protahl, přiostřilo se tam, bylo to něco, co bublalo celý zápas, nebo to byla taková jednorázovka, že se to tam porvalo? Ne, tak bylo, já si myslím, že to bylo vyhrocený, že tam byly nějaký souboje, nějaký potyčky a to k hokeji patří a myslím si, že to bude každý zápas, že víme, o co hrajeme a musíme se těm soupeřům dostat pod kůži a tohle si myslím, že nás bude jako zdobit. No.